takže budu pokračovat dál. On si mě doktor pozval do té kanceláře na oddělení 26. Bylo tam hodně lidí po chodbách, bloumali, mumlali různý slova. A já jsem vlastně zjistil, že oni jsou celkem normální lidi, že ty blázny oni z nich vlastně udělali s těma lékama, který jim dávali. Normální člověk o tom nic neví. Normální člověk prostě řekne, od pohledu to je, no jo, to je blázen. Ale už si neuvědomí to, že oni těma lékama, oni ty léky vlastně používají jako zbraně na ty lidi. Oni ty léky nepoužívají jako léky, ale jako paralyzující zbraně, který když prostě užíváte, tak první věc, která se stane, je to, že začnete být částečně unavený, ale taky částečně ochrnutý. Není to tak úplně ochrnutý, ale je to prostě takový, že máte tuší tělo. Potom začnete nabírat váhu a ztrácet svaly. Já jsem nabral 28 kilo za 3 měsíce. Zničilo mi to páteř, zničilo mi to ledviny, zničilo mi to mozek, zničilo mi to srdce. Ale k tomu se dostanu později. Byl jsem u toho doktora, který si mě k sobě pozval. Já jsem mu řekl, že prostě jsem zjistil, že neexistuje čas, že se všechno opakuje, že se tím dobíjíme. Taky jsem řekl, že líp slyším. A on mi řekl, že dostanu silný prostě léky, že je budu užívat. A já jsem mu říkal, ne, já si stojím za tím, že to tak je a že mám pravdu. A on mi řekl, že prostě ne a že ty léky užívat budu a že jsem velice nemocný. Já jsem mu říkal, to není žádná nemoc, tyhle ty názory. Naštval jsem se a řekl jsem mu, víte, co jste, pane doktore? A on, no, povídejte. A já jsem mu řekl, jste stoprocentní elektřina a vy nás necháte na pokoji. A on stichnul, zčervenal, zrubnul, bylo ticho chvíli a řekl, no, a vy taky. Zvedl se ze židle a utek z místnosti. Já jsem vylít za ním na chodbu a on po chodbě utíkal přes celou chodbu do jiné místnosti a tam se začal radit s jinýma doktorama, co se to vlastně stalo a že všechno vím a že vlastně vím o elektřině a tím, že vlastně odhaluju to, že ta schizofrenie vlastně neexistuje a že ty lidi mají částečně pravdu a že oni ty blázny z nich vlastně jenom dělají z těch lidí, který to cejtějí, kterým třeba vadí mobilní telefony a hluk a letadla, protože ve skutečnosti to je tak, že těm lidem to ve skutečnosti, oni mají tak slabý srdce, že stačí, aby okolo nich projela tramvaj, nebo aby prošli okolo elektrického vedení, nebo aby okolo nich někdo telefonoval mobilem. Ono to prostě v tu chvíli oslabí srdce a dostanou záchvat, protože mají slabý srdce a to srdce vydává stejný elektrický impulzy jako ta elektrická stanice. A pokud je to srdce moc slabý, tak se s tou elektrickou stanicí prostě nesrovná. Nesrovná se třeba ani s teplým počasím, nebo prostě s jakýmkoliv silným elektrickým impulzem. Může se mu to srdce pak i zastavit třeba. Takže ty záchvaty, které dostávají v těch blázincích, nejsou jako, že by někoho ohrožovali a že by prostě bláznili. Ty záchvaty jsou typu takového, že jim srdce přestane stíhat pumpovat a všichni ty lidi se rozklepou. Vlastně a klepou se jak blázni a dostanou fibrilaci. To znamená, že se jim špatně dejchá a špatně okysličuje krev v těle a můžou na to umřít. To je jedno, k tomu se dostaneme později. Ten doktor utek, něco si radili a už jsem ho neviděl. No a pak se to všechno začalo dít. Já jsem byl daný na pokoj, kde nás bylo asi 10 nebo 11. A ve stejný den tam ke mně na postel přišel jeden chlap. Prostě to byl chlap, já jsem o něm ještě v tu dobu nevěděl, že je to tajný agent. Oni totiž říkají psychiatři,
že ty lidi, co mají schizofrenii a co jsou psychicky nemocní, že si to všechno vymýšlej, že po nich někdo jde. Ale já jsem se v léčebně přesvědčil, že oni opravdu po těch lidech jdou a že je postupně buď odrovnají lékama, anebo ještě první týden pobytu. Třeba, že je zavraždějí, jo, a to vám povím jak. To všechno potom. Já jsem tam byl, on tam přišel stejný den jako já, ten chlap. A myslel jsem si, že je to pacient, ale pacient to nebyl. Bylo to z toho důvodu, že jsem tomu doktorovi řekl do očí, že je 100% elektřina. A ten doktor prostě to řekl ostatním doktorům. A oni na mě vlastně zavolali, nasadili tohohle z toho falešného pacienta, aby mi dělal jakoby kamaráda a abych já nezjistil, že je od nich. Nevím, jestli to byl přesně nějaký psychiatr, který hrál pacienta, nebo jestli to byl nějaký armádní důstojník nebo ne důstojník, ale někdo z detektivů, třeba tajný detektivové, dělají jenom špinavou práci, tak třeba to mohl být někdo z nich. No já jsem to ještě ten první den nevěděl a doktoři vlastně ke mně druhý den přišli a řekli, že nedostanu žádnou vycházku. Taky jsem ležel v pantoflích v posteli a začali na mě řvát, že jestli nesundám ty nohy s pantoflem a z postele, že mi dají injekci a že mi to pěkně zavařejí. Já jsem říkal, že to nebudu brát prostě ty léky, že si stojím za tím, že mám pravdu. Druhý den tam přišla nějaká úplně cizí paní a zavolala si mě do sesterny a říkala, že je od soudu a že je tam kvůli mýmu nedobrovolnému pobytu vlastně. A já jsem říkal, jak to, když jsem přišel dobrovolně s tátou. Táta mě přivezl. A oni, no, ale pan doktor chce, aby to byl nedobrovolný pobyt. A já jsem říkal, jak to? A no já nevím, ale chci se vás zeptat na pár otázek, jak se vám tady líbí. Tak jsem řekl, jak se mi tam líbí. A najednou jsem začal říkat, že léky brát nebudu. Že si stojím za svým. A že si myslím, že se mě snaží manipulovat a najednou jsem, co jsem řekl té paní od soudu, že si myslím, že se mě snaží manipulovat a že si myslím, že manipulujou lidma proti sobě v těch léčebnách. A najednou jsem viděl toho Rambo, tam stál jeden takovej Rambo, který dělá sesterně na pavilonu 26, je to takovej brejlatej zmetek, který v tom má ve všem prsty. Ono na něj dojde, on totiž neví, že si pro něj dojdou. Dojdou si totiž pro každýho. To je jedno, byla tam doktorka a tenhle ten vysoký chlap a pak tam byla ta holka, která se mě ptala. To byla holka od soudu, která tam přišla na něco se ptát prostě kvůli mýmu nedobrovolnému pobytu, že ten doktor chtěl udělat nedobrovolný pobyt, abych se odtamtud prostě nemohl dostat. Já jsem si říkal, proč do prdele? Tak jsem jí řekl, že manipulujou lidma proti sobě a ve chvíli, kdy jsem to řekl, tak ten goriláč, co stál za ní, se koukl s tou doktorkou na sebe, stuhnul jim výraz v obličeji a mrkli na sebe. A já jsem v tu chvíli chtěl říct, paní od soudu, podívejte se, oni teď na sebe mrkli, něco mi provedou. Za to, že jsem vám to řekl, ale držel jsem hubu, nic jsem jí neřekl. A hned jak odešla, tak jsem zažil nejhorší chvíle svýho života. Protože jsem byl vegetarián, tak všem dávali normální jídla s masem a mě dávali vegetariánský. První den mi dali normální jídlo. A druhý den mi začali servírovat samotnou suchou bramborovou kaši, která byla skoro nejsuší, kterou jsem kdy jedl, a k tomu plátek celeru. V tu dobu jsem ještě nic nevěděl. Tu kaši jsem snědl a ten celer taky a napil jsem se z várnic, který z ničeho nic odnesli. Ty várnice odnesli. Byly tam dvě patra, přízemí a první patro. Já jsem byl na prvním patře vzadu. A ty várnice najednou odstavili do jídelny
a vyměnili je za dvě konvice s vodou. Pro dvě patra. Takže my jsme neměli co pít. A pak si nás třetí den zavolali ráno. Já už jsem něco začal tušit, že se něco děje špatně. A oni každý den dělají takovou revizi ráno, že si zavolají pacienty a mají s nima takovou tu denní místnost, ve které se ptají pacientů, jak se dnes cítíte. Sedí v takovém kruhu a doktoři proti ním v řadě. Jo, je to asi 6 nebo 7 doktorů. A oni se ptali, jak se mají ty lidi. A oni najednou začali říkat divně. Divně mi je. Když nás potom pustili, když byl rozchod, tak ještě před rozchodem řekli, mimochodem, dneska nikdo nemá vycházku. A jsem si říkal, do prdele, teď všichni mohli mít vycházku. Tak jak to, že najednou nikdo nemá vycházku? Jako vycházku jsem neměl mít jenom já, protože jsem tam novej, ale najednou zakázali vycházky všem. Odendali várnice s pitím. A ještě ten den zavřeli všechny okna a pustili všechny topení. Oni to mají zařízený totiž tak vyčúraně, že mají v každém pokoji pod velikým oknem, mají ještě jednou tak velký topení, mají velký topení, jako je to okno. Takže ono, i když je to okno otevřené a oni dají to topení naplno, tak z toho okna nepřichází zvenku dostatek čerstvého vzduchu do té místnosti obrovský s 10 lidma na pokoji. A ty lidi, my jsme se začali cítit vlastně takový jako bez kyslíku, že jsme začali zaspávat prostě, dobu snídaně, jo. Třeba se stalo, že jsme spali díl a oni